Dneska mám docela brutální zpoždění, valím akutně a Davidem, David mě zbudil telefonátem a kávalem. No, pravo, to je hlupýho, ale to je jedno úplně. OK, lidi, mám pro vás jednu zprávu, že jestli všechno klapne, tak v březnu pojedeme do Irska. Já, David a ještě pár dalších lidí, nevím kdo, ale bylo by to mega libový, byly by tam mega libový vlogy. Mělo by to klapnout, takže se těšte na březnu, sledujte můj kanál. Každopádně teďka už jdu domů a měřím to domů, protože jsem zapomněla vybrat bankomatu a potřebuji ty peníze. Pojď na doučování angličtiny, tak rychle směruji domů a z důvodu úspory času pojedu do toho mostu na kole. A tohle to funkce točí, ne? Se to netočí. Víte, to zdrhne o špalky, ne to ne. Lidi, právě jsem se dosekal na kole. Přijde mi to docela hlubý točit, ale když už jsem točil vlog, tak vám to natočím. Jak jsem pospíchal, tak jsem absolutně nedával pozor, snažil jsem se co nejklaště. A ta vidlice je v pohodě. Jo. Chci mu vřezit na nějak kole, ať jsem blbý a rozsekám se i na něm, ty vole. Kamera, co se stalo s tím kolem? Máš 8 na přední vrátku, rozbitý řezení, možná přesmykač. Ale to je přesmykač, to je tohleto, jo. Rozbitý není, řezení a přední kolo. A ředítka. Rám prasko je není kompletně. Rám, ok. Čili rudý rám. David tady mění ráfek. Co to držíš v ruce, Davide? Uštíkovej rám. Jsou krytý motorky. Tady se nachází Davidovo garáž. Všichni nějakých možných koloběže. A to dá už životně nechci stát. Kort po dnešní zkušenosti. A teďka jdeme nějaké věci opravit na mém kole. Už se jí neroztrhnul, Davide. Nemůžem tady odtrhnout tu izolačku. Odtrhneš i tu motorku. Neodtrhneš a to odtrhnu. Teďka jedeme na rentgen, nebo teďka nejedeme na rentgen, teďka já jdu domů, aby jsme mohli jet na rentgen, protože mám nějaký poranění na břiše a vám to teda můžu rovnou ukázat. Tady je to roztrhlý asi od kladku nejspíš. A tady vidíte moje zranění na břiše. Tak jedeme, kdyby jsem měl nějaký vnitřní zranění, tak jedeme radši na rentgen, kdyby se něco stalo, tak ať je to pojištění. Právě jsem se probudil a všechno mě bolí. Ještě vás nemám chtěl říct do tohohle vlogu dneška. Převážně mě bolí nohy, nevím proč, a bolí mě a jakoby ramena. V podstatě celé tělo. Je to au. Udržím se tady na té pracce. Jako je to brutus. Dávajte pozor na to.